Tak, paní Báro, já vás tady moc vítám. Děkuju, že jste si na mě našla chvilku, aby jsme vytvořili tenhle ten rozhovor. Takže dobrý den. Dobrý den. A my jsme spolu naplánovali takový ozdravný duchovní, respektivně duchovně pohybový pobyt. A mě to udělalo velikou radost, možnost týhletý spolupráce a spojení těch našich dvou cest, protože ač jsme se třeba seznámili skrze duchovní obraz, obrazy, práci, kterou vlastně dělám, maluju, tak nakonec jsme dospěli k poznání, že jdeme dost podobnou pohybově duchovní cestou. A to je to, na co bych se tady v tom rozhovoru chtěla zeptat a co bych chtěla trošičku lidem přiblížit, protože jsou to informace velice cenné a dneska hodně lidí hledá na svojí cestě a já bych byla moc ráda, aby ta spolupráce, kterou nabízíme, protože je to dost jedinečná cesta a myslím si, že v České republice svým způsobem i ojedinělá, tak aby těm lidem mohla být přiblížená nejenom z fotky nebo z textu, ale takhle z tohoto toho rozhovoru. Já začnu malinko u sebe. Moje duchovní cesta, nebo po ní já jdu po své duchovní cestě už aktivně dost dlouho, mnoho let. A dospěla jsem teda až do fáze, kdy dělám meditační pobyty, na kterých vlastně se objevují lidé, kteří hledají nějakou hlubší duchovní hodnotu, hlubší cíl, hlubší záměr svého bytí. A my na těch meditačních pobytech hodně pracujeme s velmi pomalým pohybem. To je teda trošku jiný právě než vy, ale v tom je ta krása. A se zvukem. Takže hodně zpomalíme, hodně se obracíme do svého středu a k tomu maličkému pohybu ještě použijeme zvuk. Tahle ta metodika je inspirovaná Continuum Movement, což je metodika od paní Emily Conrad, a souvisí vlastně s velmi jemným pohybem a s tím zvukem, který jde až do velmi hlubokých vrstev nás samotných. Takže člověk, pokud má nějaké karmické zatížení, vlastní nějaké potíže, anebo opravdu řeší i hodně hluboké třeba rodové zátěže, tak skrze tuhletu velmi zpomalovací techniku může dojít uzdravení jak v těch duchovních vrstvách, tak taky ve fyzických po těle. A když jsme se poznali my dvě a vy jste začala mluvit o gyrokinesis, teďka řeknu jenom tohle jedno slovo, tak ve mně se probudila velká radost, protože gyrokinesis je taky pohyb, ale úplně není pomalý, na rozdíl od té meditační cesty nebo od tohohle toho, od těch pozic inspirovaných tím kontinuem. A nedá se říct, že na těch mých meditačních pobytech je pouze tahle ta inspirace toho kontinua. Mám to hodně uspůsobené jako po svým, aby to mělo ten smysl, který já těm účastníkům toho pobytu tam můžu dát. Ale to gyrokinesis a gyrotonic je taky hodně o pohybu. A vy jste baletka, prima balerína a prošla jste si v životě spoustu míst po světě, které jste protančila. Muselo to být krásné, vzletné, něžné, ale na druhou stranu, protože žijeme v dualitě, tak možná, že tam byly taky nějaké úrazy a těžší chvilky, který člověka nutí hledat. Je to tak? Tak určitě ano a vlastně ty úrazy a ty bolesti mě dovedly právě k tady k metodě gyrotonika gyrokinesis, protože ta moje cesta byla hodně trnitá, i když to teda nevypadá na první pohled podle těch úspěchů, kterých jsem dosáhla, ale když jsem se nedávno nad tím zamýšlela, měla jsem ve studiu nějakou klientku, taky baletku, která má problém s kolenem, a tak jsme se bavili o bolesti obecně a že jí čekají nějaká představení a prostě jí ta bolest omezuje, tak jsem si uvědomila, jakou velkou část života já jsem byla omezována bolestí a že jsem byla v každodenním kontaktu s bolestí a vlastně ten výkon byl vždycky jakoby zastřen, nebo i ten prožitek z toho výkonu a z toho tanečního projevu byl zastřen tou bolestí.
A až potom vlastně po 30. roku mýho věku, kdy jsem se začala aktivně věnovat tady těm metodám, které mi otevřely vlastně cestu k vnímání těla úplně jinak, k vnitřní inteligenci těla a vlastně k uvolnění těch traumat z toho těla a jinému zdroji pohybu, který začal to tělo jako zevnitř uzdravovat a vlastně mi poskyt ten pocit té svobody a volnosti toho pohybu. A potom po určité asi rok a půl to byla pauza, kdy jsem vlastně jako se rozhodla ukončit aktivní taneční kariéru a jenom učit a zabývat se tady těmi metodami, tak ale vlastně po roce a půl se to tělo tak zregenerovalo, že mě to opět jako přivedlo k pokračování té baletní kariéry a vlastně až po téhle pauze, až po tom 30. roku toho věku jsem si opravdu byla schopná užít ten tanec na tom jevišti s tou volností a s tím hlubokým prožitkem. A já vám do toho skočím, jo? Když už jsme u těch čísel, jo? Tak za prvně 30 je takový, že hodně z nás začne aktivně hledat kolem 30. A za druhý, když už jsme u těch čísel, tak se přiznejte, kolik jste měla asi úrazů a kolik vás to stálo třeba operací? No tak úrazy, to bych asi ani nespočítala, všechny možný natržený, přetržený vazy a vymknutý kotníky, ale operací jsem nazbírala 15 a včetně teda výměny kyčelního kloubu, mám totální endoprotézu levého kyčelního kloubu. A no, takže ty zkušenosti i s rekonvalescencí, postoperativními stavy a vlastně každá ta operace je obrovský zásah do té přirozenosti toho těla, protože prostě tam dojde k přerušení těch přirozených drah v těle a jakoby ta regenerace a uvolnění těch srůstů, které tam se vytváří, prostě ty jizvy narušují ten chod toho těla, to fungování toho těla zásadně. Takže vždycky já říkám klientům, že operace je až to jako poslední možnost, že samozřejmě je skvělý, že ta medicína je na té úrovni, na jaký je a kdyby ji nebylo, tak já třeba ten kyčelní kloub už jako pro mě, protože mám vrozenou dysplazii, tak nebyl k záchraně. Nebylo jiné cesty, než ta výměna, endoprotéza. Ale vlastně díky těm znalostem, které mám, tak vlastně to tělo bylo schopné ten umělý kloub přijmout a teď pocitově je to, jako by to bylo součást mýho těla, nemám žádný bolesti, mám plnou mobilitu toho kyčelního kloubu, takže vlastně ta, jako i s tímhle omezením nebo i s tímhle zásahem znova se to tělo bylo schopné vrátit do té plné funkčnosti a do toho příjemného prožitku z toho bytí, že nejsem omezená žádnou bolestí. Já právě jsem se na to ptala, protože když někdo tenhle rozhovor bude poslouchat, tak si může říct, no jo, tak paní Kohoutková je prima balerína, tak já tady někde, nevím, dělám ve fabrice, něco montuju, takže tohle není pro mě. Ale zase já ze svojí strany teda člověka, který právě si žije, řekněme tak, ten normální život, anebo spoustu jiných lidí okolo nás, tak bych právě tím chtěla naznačit, že to je pro každého z nás, protože obě ty metody, ať už je toto kontinuum, anebo to gyrokinesis, vlastně může pomoct nejen teda na profesionální dráze, takže pokud to poslouchá někdo, kdo profesionálně se nějak pohybuje nebo se věnuje sportu nebo tanci, ale taky kdokoliv z nás, kdo nějaké zdravotní potíže nebo disbalance máme, protože jsme hodně odpojení od vnímání svého těla. A práce s tím pomalým pohybem a s tím zvukem nás vlastně jako utělňuje, znovu nám dává to povědomí, že jsme duch v těle, zase ta dualita. A vlastně stejně tak je to i u toho gyrokinesis, protože člověk se nějakým přirozeným stylem pohybuje, ale nakonec jsme třeba usazení do školních lavic a teď se začneme tak jako různě hrbit nebo někde prostě dlouho sedíme a nakonec ten pohyb a celá vlastně pozice toho těla začne vypadat jinak a určitě s tím pracujete i vy.
No určitě ono, když si vezmete tu přirozenost toho těla a můžeme se podívat na děti, tak ty jsou pořád v pohybu. Už začíná to u miminek, ty leží a pořád kroutí rukama, nohama, aby prostě probíhala cirkulace, aby se aktivoval ten vnitřní stabilizační systém a tím se postupně vlastně připravují na větší a větší zátěž, tak aby prostě zvládli se posadit, aby zvládli udržet hlavičku, zvednout pást koníčky. A to je ta přirozená inteligence toho těla. A ona, ta regenerace a ten vývoj jde přes ten pohyb. Ale ten pohyb je pestrý, ty děti taky střídají tu dynamiku, ale je to o pohybu. A vlastně u nás v tom životě, jako čím je člověk starší, tím víc se přestává hýbat. A ten pohyb se stává automatickým a není na té vědomé úrovni. A to, co vlastně ty studie ukázaly, že kolem toho 3. roku věku my ztrácíme to napojení na tu přirozenou inteligenci toho těla a musíme právě to, co nám bylo přírodou dané, dostat na vědomou úroveň. A aby jsme si udrželi ty pohybové vzorce, které to tělo správně rozvíjí a drží posturu a znát způsob, jak aktivovat vnitřní stabilizační systém, aby se to tělo nezačalo bortit, aby ty klouby měly určitou rovnováhu. Oni potřebují mít rovnováhu, která je zajištěná jejich pohyblivostí, protože všechny klouby v těle jsou oblé, takže se můžou hýbat do 7 směrů spinálních cviků nebo spinální dynamiky. A to, když si vezmeme, že náš život je velmi lineární a většina i pohybových systémů je lineární. Když jdete do posilovny nebo tak prostě všechno děláte a je to rovný a to je totální nepřirozenost pro tělo. Jako všechno v životě se točí prostě ve vesmíru, i v těle, všechno, i krev neteče rovně, ale teče přes spirály, i moč v těle prostě teče přes spirály. Takže tady ten systém gyrotonic a gyrokinesis jde s tou přirozeností a využívá trojrozměrný pohyb, využívá hodně spirálovité, krouživé pohyby, takže tím vlastně nutí ten kloub do toho maxima své pohyblivosti a tím se udržuje to přirozené zdraví, protože ty klouby v těle nemůžou být zdraví, když se omezí hybnost. Protože když se omezí hybnost, tak ani ty měkké tkáně okolo, které nastavují tu stabilitu tomu kloubu, tam vzniká disbalance a nerovnováha. Takže jako obecně, když si vezmeme to zdraví těch kloubů, tak tam musí být kloubní pohyblivost. A zároveň tam musí být pružnost těch měkkých tkání a rovnováha, aby... Tomu se říká tensegrita, aby tam, aby prostě to fungovalo a to tělo bylo pevné a pružné. A to je zase krásný, že se obě metody vlastně shodují na tom stejném principu, což je určitá teda inteligence toho pohybu. Protože pojďme si vlastně říct, že já to vezmu za sebe. Když jsem byla malá a nastoupila jsem do školy, tak jsme měli hodinu tělocviku a tam vám prostě říkají, teď budeš dělat tohle, teď budeš dělat tohle. Vy vůbec nevíte, jako proč byste to měli dělat, navrch jste dítě, že pružný jak opice. Nebo dřív to teda aspoň tak bylo, dnešní děti už mají možná trochu jiné odezvy. Ale nejde o děti, jde o ten princip, že vám někdo řekne, udělej to a to, a vy vlastně vůbec nevíte proč. A nakonec možná se hodně z nás to zná, že to není jenom v tom pohybu. Celkově jsme vedení docela ke ztrátě sebelásky, takže začneme všechno, použiju slovo rvát přes sílu. Takže když se potřebuju dostat do nějaký pozice, ať už je to životní, mezilidská, anebo tělesná, tak to prostě rvu. A musím se tam dostat, takže použiju sílu, použiju tlak, teď to tělo moc nespolupracuje, nejde to. A já to tam stejně rvu. Co se týče těchto pozic, které dělám já, takže to je to zpomalení s tím zvukem, tak tím, jak se vlastně začneme dostávat a konečně taky vnímat svoje tělo a dostávat se do něj, tak já teda mám taky problém s kyčlema, zejména s levou. Naštěstí ještě teda nemám umělou a pevně věřím, že se k tomu nedostanu, jo. Ale zjistila jsem během třeba té svojí praxe, že když jsem začala s tím tělem pracovat, tak mi došlo, že já tu levou nohu až po prsty dolů vlastně vůbec necítím. A když jsem chtěla hýbat těma prstama na noze, tak mi došlo, což je jako paradox, je to absurdní, protože je to moje tělo, kdo už jiný by ho měl vnímat než já a já ho stejně nevnímala.
A najednou, když jsem tu práci vlastně začala, tak mi došlo, že mám tu nohu a přirovnala bych to jako plastovou nohu figuríny někde ve výloze. A to mě tady jako docela dost překvapilo, jak až jsme schopní se necítit. A ta práce tím, že dělám vědomě a spojuju se vědomě s tím tělem, najednou začnu to tělo víc cítit. Začnu vlastně jít do té buňky, do toho jádra, navrch. Vaše praxe je v pohybech, ve vlnách, v těch spirálách. Tahle moje praxe, kterou dělám vlastně taky, takže tady se zase shodujeme. A já se teda ptám, jestli i ty vaše takzvaně cvičební pozice jsou teda inteligentní, nebo jestli teda jdou do toho taky silou, aby ten člověk povolil. No právě to je, když jste zmiňovala ten pomalý pohyb, ono když my se odpojíme od té vnitřní inteligence toho těla a od toho vědomého pohybu, tak vlastně ten, my tomu říkáme jako slow motion, to zpomalení, to vedení, protože pomalý táhlý pohyb umí jenom vnitřní stabilizační systém. Když to přenesu do toho jazyka pohybu, a je to vlastně vedení vnitřní energie těla. Giulio, ten zakladatel těch metod, vždycky mluví o tom, že vlastně když se hýbete, tak vidíte, že se pohybuje tričko třeba, ale jako tím tričkem něco hýbe. A to samé je s tělem. Ano, my vidíme, že ruka se zvedá, ale co jí to zvedá a jak jí to zvedá, to je prostě to, co se děje všechno vevnitř. A ten pohyb by měl jít vždycky zevnitř a ať tomu říkáte energie nebo vnitřní stabilizační systém. Je to propojení v těle. Ten pohybový aparát funguje přes fascie, vlastně přes pohybové tkáně. A ty mají právě vytvářet tu rovnováhu v těle. A jakýkoliv pohyb uděláte, tak vlastně ho cítíte v celém těle. Takže když tohle máte zvládnutí, je to na té vědomé úrovni, tak se vám právě nemůže stát, že byste někde něco se vám odpojilo. Protože to, že necítíte prsty u nohou při nějakém pohybu nebo prostě, tak to je stagnace v těle. Při tom pohybu, když je ten pohyb na té vědomé úrovni, tak by měl zajišťovat to, protože tělo je regenerované přes tekutiny, přes tělní tekutiny. Ať je to krev, lymfatický systém, kraniosakrální tekutina. A to je zásadní pro regeneraci a výživu těla. A i těch tkání, těch svalů, vazů, šlach. A když je něco v tom těle v disbalanci, tak ty dráhy jsou zacpaný, neproudí to tam a pak se přestanou ty klouby hýbat. A pěkně si spuhneme prostě. To vytváří tu dysfunkci a disbalanci a potom ty pocity, nepříjemné pocity a ta stagnace vytváří nemoc nebo úraz. To je, když člověk začne cítit to vnitřní vedení toho těla, tak vlastně proto sportovci tady ty kompenzační metody používají i jako prevenci, protože oni vás to učí vnímat, když to tělo prostě tím tou velkou zátěží se do té disbalance dostane, tak vlastně si opravdu jako zahráváte s tím, že to riziko toho úrazu je daleko vyšší. Protože když musíte dopadnout z velkého skoku a je tam někde svalová disbalance, tak prostě ten výron nebo prostě vymknutí kolena, vyhození kolenního kloubu, to riziko je daleko vyšší, než když je prostě to tělo v té rovnováze a je na tu zátěž připraveno. Ale ono zase, aby bylo v dobré kondici a bylo na tu velkou zátěž připraveno, tak ten trénink musí být koncipovaný a ta práce s tím tělem tak, že nejdřív to tělo musíme té přebytečné zátěže zbavit, abychom právě začali cítit to vnímání a to vedení země. Abychom cítili tady, protože to je všechno na jemnohmotné úrovni. Ten tok těch vnitřních tekutin, ta rovnováha, to pokud je tam, pokud prostě jdeme do posilovny a prostě budeme zvedat činku a budeme tady posilovat biceps a budeme rozdělovat to tělo na svalové partie a budeme ten trénink rozdělovat na posilování a protahování, tak nikdy té rovnováhy nedosáhneme. Protože robotismus vlastně. Už je to doložený vědeckými studiemi, že prostě tady to rozfázování nefunguje a Jairo respektuje to, že vlastně posiluje a protahuje zároveň. Tak vy
posilujete, ale zároveň ty svaly a všechna, je tam to propojení přes ty fascie, je tam ta energie toho středu, pracujeme s tou energií ze středu, ten pohyb jde prostě ze středu, tak jako v tai chi nebo qigongu, prostě v těchto technikách, v józe. Ono, každá ta technika vlastně má kus pravdy, ale pro mě, jak jsem zkusila taky spoustu cvičebních metod, spoustu směrů a způsobů, jak vlastně najít ten zdroj té regenerativní síly a toho pocitu té rovnováhy v tom těle, tak právě ta metoda čarotonika, čarokinesis mi přišla v tomhle nejkomplexnější. Mm-hmm. Že ona ten element toho pohybu a toho pohybové terapie, takže uzdravení těla skrze pohyb, tu regeneraci přes právě práci s dechem, vedení vnitřní energie, zprůchodnění těch energetických drah, tak to všechno tam obsahuje a velmi jako přirozenou formu. Jo, lehkou, přirozenou, zvládnutelnou a ten systém je tak variabilní, že opravdu ho může cvičit každý od dětí až po důchodce, pro lidi, kteří jsou i jako omezený. V Německu je to proplácený jako rehabilitační systém a je to na klinikách, kde jsou lidi na vozíčku, jsou prostě mají, jsou po nějakým těžkým úraze a mají takové omezení a stejně ten systém prostě umožňuje s tím tělem pracovat tak, aby se jim ulevilo od té bolesti a v rámci jejich kondice, aby byli v tom nejlepším stavu a to tělo jim fungovalo a bylo jim v tom těle dobře. Proto je to velice cenný, každá vlastně ta informace, kterou tady můžeme pozdílet a vlastně celý ten program, který jsme sestavili dohromady, ten dopolední program je více pohybový, více hýbací, vlastně by byl s vámi a ten odpolední zase bude ten více prohlubující, obracející se dovnitř a hodně zpomalující, to zase je ta moje část. A ta překrásná spolupráce toho pohybu od vás toho aktivního a ode mě zase toho velice zpomalovacího je vlastně neuvěřitelný ozdravný proces. Navrch je to trvalá hodnota, protože všechny ty pozice a ty pohyby si člověk vlastně může zapsat nebo zapamatovat a potom postupně doma zase dál tu praxi si na sobě prohlubovat. A to mi na tom vlastně přijde taky perfektní a je velká škoda. A myslím, že to je i velká díra v České republice, že jsme hodně omezení pouze jenom na to strnulé, nebo jak bych to řekla, já nemyslím, že by bylo jako zaostalé, ale strnulé jako stagnační, možná je lepší slovo, jako nějaké rádoby, jako zdravotnictví. Ale samozřejmě jsme člověk, jsme duch v těle, neustále se vyvíjíme, jdeme kupředu a my prostě to potřebujeme pro sebe a proto je pro mě velkou radostí, že můžeme dát ochutnat těm ostatním, co to vlastně vůbec je a co sami sobě si ti lidé díky tomuhle můžou jako přinést. Mně napadlo, jak jste mluvila právě o té regeneraci, že i třeba ty praxe inspirované tím kontinuem jsou zase na tom stejném principu, protože všichni víme, že máme hemoglobin, máme červené krvinky, obsahujeme železo. A když si představíme vlastně i zeměkouli, která ve svém jádru nebo někde kolem něj, pokud je to tak pravda, tak vlastně obsahuje železo v tekuté i v tuhé formě. A my, když začneme pracovat třeba i s těma pozicima toho kontinua nebo tím, co je inspirováno tím kontinuem, tak vlastně začneme pracovat i s tou gravitací. A v plochých kostech zejména se tvoří červené krvinky a je zjištěno, že ta zdravá vitální kostní dřeň, která tvoří červené krvinky, je zpočátku červená a potom jak vlastně stárneme, ale to hodně v úvozovkách, protože zase stárneme našima nevyřešenýma nějakýma duchovníma tíhama, takže vlastně to naší ta tíha nám dává zestárnout. A takže jak stárne ta dřeň, tak potom vlastně žloutne, šedne a ta šedá už potom ty červené krvinky nevyrábí vůbec. A práce s tím kontinuem a s tou gravitací vlastně zajistí to, nebo může spustit znovu ten regenerační proces. A oni si skutečně dělali i jakoby testy, nebo jak bychom to řekli, kde je skutečně dokázáno, že i ta šedá hmota byla schopná se zregenerovat natolik, že se zpátky vlastně přeměnila v tu červenou, která opět mohla ty červené krvinky tvořit. Takže zase ta regenerace, zase ten život
A co víc by si vlastně člověk na svojí cestě mohl víc přát, než být zdravý duch ve zdravém těle? A co krásnějšího člověk člověku může nabídnout, než je poznání toho, že stačí třeba přijet, podívat se, naučit se to a nakonec tou cestou jít sám. Nebo třeba někdy zase můžou ti lidé přijít, protože každý nemá tu sílu jít třeba sám za sebe, potřebuje k tomu nějaké vedení nebo nějakou oporu, ale ten duální program, vlastně to uzdravení toho těla i toho ducha, je prostě neuvěřitelně nádherný. Já z toho mám velkou radost. No určitě, protože ten dech je vlastně obrovská životadárná síla a i jak zmiňujete to zpomalení, ono když si vezmeme náš životní styl, tak je prostě zrychlený a je to nepřirozený tělu. My jsme se nenarodili tak, abychom byli v takovéhle aktivitě a ten parasympatetický a sympatetický systém se dostává do velké disbalance. Proto je spousta technik, které jsou zaměřeny na to zpomalení a sklidnění, protože to potřebujeme v našem životě. V té společnosti, v které žijeme, ta aktivita je příliš rychlá, takže to zpomalení je tam potřeba. A ano. Potom, když si vlastně uvědomíme tady tu disbalanci, tak Jairo využívá hodně práci s dynamikou, že člověk se jako rychle umí dostat do toho modusu, toho zpomalení a je to i na té fyzické úrovni, že vlastně pomocí toho dechu vy zpomalíte funkci těch orgánů a to je pro ně velmi regenerativní. Že nejdřív tím dechem vy rozproudíte tu energii, rozpulzujete to tělo, jako kdybyste měli prostě nádobu s vodou a tam je třeba zbytek jídla a teď s tím zaklepete a teď je ta voda je kalná. Ano. Teď to přestanete s tím hýbat a ono si to všechno sedne k tomu dnu. A to je přesně, co my děláme. Nejdřív to tělo musíme dostat do toho chaosu a pak ho úplně sklidníme a všechno to, ta síla jde zpátky k tomu jádru, do toho středu. Takže tady tou vědomou formou my pracujeme prostě s tím naučením se toho sklidnění a zpomalení, který je v tom životě tak strašně důležitý a jako když to dostaneme prostě na tu vědomou úroveň pod kontrolu, tak to je ten zdroj té regenerace a vlastně to, co nejdůležitější je, co nám zajišťuje tu kvalitu toho života, je, abychom se sami v tom, co děláme, cítili dobře. Tak. A je to jedno, jestli jako se potřebujete cítit dobře při sportovním výkonu anebo při procházce venku. Ano, ano, ano. Ale to, když se cítíte sama dobře ve vlastním těle, tak vám to jakoukoliv aktivitu v životě zpříjemní a to si myslím, že by měl být záměr každého, že jako nikomu nedělá dobře, když se prostě musí ta mysl neustále potýkat s nějakým komfortem, bolestí, tak se nemůže soustředit na nic jiného, protože pořád řešíte, to tam je. Tak. A tuhle fázi já jsem si jako zažila, vím, jak je to omezující, jak je to vyčerpávající. Takže vlastně ten záměr je vést ty lidi a dát jim tady ty jednoduchý nástroje k tomu, jak si odpomoc od té bolesti, jak umět to tělo zregenerovat, jak používat ten dech, aby si prostě cítili v tom těle dobře a to tělo jim bylo jako bezpečným domovem. Protože ať se děje po tom, co se děje, tak to vám nikdo nevezme. Já vždycky říkám, že to tělo. A hodně teď ta společnost je zaměřená právě na tu mentální práci, že řešíme, jak se zbavit bloků psychických a prostě chodí se k psychologům. A ta psychosomatika, ať je to třeba, je to i ve výživě. Když se bavím s výživovými poradcemi, tak oni říkají, že většina lidí ví, jak má jíst a stejně jsou tam různé špatné návyky a ty jdou ale z té mysli. Tak. Takže to propojení prostě té psychiky s tím fyzičným, ale ono, ten náš systém pracuje trošku obráceně, že vlastně ten psychický blok je možno uvolnit přes ten pohyb. Ano. Že když uvolníme tu fyzickou blokádu, která se tam vytvoří a právě ten dech pracuje i s uvolněním strachu a s uvolněním prostě z regenerací skrze dech, aby se regeneroval mozek, aby tam nedocházelo k tomu přepětí. A ona spousta lidí jako si neuvědomuje, že když cítíme strach,
nebo když prostě nemáme zprůchodněné dutiny a nedostává se to okysličení do toho mozku, tak to ovlivňuje další funkce toho těla. Ovlivňuje to kraniosakrální tekutinu a to, co vyživuje páteř. A páteř je na té fyzické úrovni opora těla. Kdybychom vyňali páteř z těla, tak to tělo se rozsype. Ale zase ta regenerace, přirozená regenerace té páteře nemůže přijít, když je napětí v hlavě. Když máme strach, nebo když se něčeho bojíme, nebo když je tam přemíra těch myšlenek, když je tam přemíra té mozkové aktivity a není vyrovnaná tou fází toho odpočinku, což třeba přináší ta meditace a to sklidnění. Ano, stvořila nás vlastně naše minulost. Jsme stvořeni z našich předků, kteří si prožili ledasco a to, co prožili, překonali nebo nepřekonali, tak to zase stvořilo nás a v tom tady a teď jsme vlastně stvořeni z té minulosti, z té historie. A proto je velmi důležité si to uvědomit, že spousta věcí plyne opravdu z velké hloubky a je dobré s tím nějakým stylem pracovat, aby jsme se opravdu cítili tady a teď dobře. A vlastně i já tady a teď jsem ta databanka informací, ze kterých bude stvořeno moje dítě, můj potomek a vlastně úplně všechno, co bude dál po nás do té budoucnosti, stváříme vlastně tady a teď. Takže práce na sobě není vůbec marná, ba naopak. Práce, nebo jak bych to řekla, lidé hodně čekají, že je někdo zachrání a někdo jim je vyléčí a někdo jim pomůže, ale není to úplně ta cesta, je fajn začít sám u sebe a tahle doba a vlastně to duchovní otevření, které k nám teďka v současnosti přichází, přináší velké dary celé společnosti, stačí je jenom uchopit. A právě jsou to třeba i ty metody, které jsme tady zmiňovali, že člověk sám může, nemusí být na nikom závislý, čekat, jestli fakt někdo jo nebo ne, jestli bude mít čas, jestli tomu bude rozumět, ale ten člověk může sám. A to je největší poklad, co můžeme na naší cestě mít. Určitě, já bych ještě zmínila, jak Giulio, ten zakladatel metody Charotonic, vždycky přirovnává tělo jako k orchestru. Mně se tohle přirovnání moc líbí, protože prostě v orchestru taky, když jeden instrument bude rozladěný nebo bude hrát mimo ty noty nebo se netrefí, tak to prostě nebude znít krásně. A to samé je v těle, to je všechno, naše mysl, celý ta funkce toho těla, všechny ty orgány musí být ve spolupráci a v souře, v souladu. Mm-hmm. A nejdřív se musí naladit, nejdřív se musí opečovat. Tak, vlastně ten záměr je opravdu jako to tělo nejdřív uvolnit, protože při našem životním stylu my nemůžeme předpokládat to, že jako někdo přijde třeba na lekci cvičení ke mně a je jako vyladěný, je na tom, je připravený, je uvolněný. Takže já vždycky, my začínáme tu lekci tím, že se nejdřív jako uvolňuje to napětí. To je přebytečný ne napětí, aby člověk právě začal vnímat tu práci zevnitř, napojil se na to vlastní tělo. A ten záměr je, aby ten pohyb potom vlastně šel s lehkostí. A to je taky jako mentálně pro mnoho lidí velmi těžký přepnout, protože my jsme zvyklí a vychovávaní k tomu dělat všechno silou. A čím víc to bolí a čím víc se potíme, je to správnější. A je to normální, že jo? A ono to není normální. A ono to není normální a zvlášť třeba hormonální systém ženy je velmi jiný než hormonální systém muže a ty ženy obecně i s věkem potřebují jemnější zátěž, tak aby respektovali prostě tu ženskost, tu přirozenost. A není, to není síla, to je ladnost, lehkost. A když to tělo ty ženy zatěžují, přetěžují, tak jim to strašně nesvědčí. Paní Báro, krása, prostě láska. Láska a já to vždycky říkám, že prostě pod tou láskou se opraví všechno. Prostě pod ní všechno povolí, roztaje a je to prostě krása, uvolnění a dobrý pocit. Já moc krát děkuju za ten rozhovor a za všechno, co jsme si tady mohli říct. Kež je to všem k užitku, kež je to nám k užitku a zase třeba někdy takhle na viděnou. Moc děkuju. Taky děkuju a přeju všem krásný, radostný život bez bolesti. Vlastně, děkuju. Díky. Děkuju.